Pojď mu koruny, ty vole. Jdi do trafiky. Do moje. Je vážně. Do moje chvíla najkrajšie. Vyznáně krásný, tato melodia vezmu na vratě. Ty píčo. A on je tam se dal. A Ty jsi nějaký to berlý, bo. Chudák postižděnej. Pak řekneš, že jsi to rozmyslel, že že už tě nechceš. Kde je ten channel? Tam tu, přestaň to. Co tam dělá? A hodinu to pojď. Žiju si svůj rysopí, já jsem tam chtěl poslyšet, bo ona ještě tam půjde. Ja, ich bin hier gut.